A nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval jako prvního hosta ministra spravedlnosti pana Roberta Pelikána. Dostal jako bonus. Přišel jste, pane ministře, jako na zavolanou, protože, jak víte, řešíme tady ten rozdíl mezi českým a švýcarským právem. U nás, jak jsem se dočetl, se to obvinění sděluje a Švýcaři vás považují rovnou za obviněnýho, když s váma policie vlastně zahájí vyšetřování. Tak podle toho, co jsem slyšel, tak mu asi leco sdělili, ale také jsem četl, že on celou dobu s nimi mluvil německy, nechtěl tlumočníka, tak možná to z toho vyplynulo nějak. Jo, takhle, že on možná sám neví, co tam vyřídil. Jde to asi vyloučit, no. Ale na druhou stranu určitý obdiv k tomu muži mám, protože je to fascinující po všech těch svých zkušenostech, kdy on naletěl v řadě lidem, který ho připravili o velkou část majetku, pořád má v sobě neutuchající iniciativu podnikat něco dalšího, tedy kromě toho, že koupil třeba taky Picasso za 300 tisíc a myslel si, že je pravý. Tak já nevím, jestli to v tomto případě nebyl promyšlený tacha ideologická diverze. No je to možný. Dosáhnout kapitalismus svého srdce. Že ho chtěl rozvrátit ze Švýcarska, kapitalismus. Je to pravda a druhá věc je, on sám říká, že někomu šláp na kuří oko. A to je možný, že se po roce zjistí, že to bylo jeho vlastní kuří oko. To se nás ale, pane ministře, ministerstvo spravedlnosti, co má vlastně na starosti? Já jsem se na to dneska v rychlosti podíval a koukal jsem, vy máte na starosti hlavně věznice. No, tak to snad ne, máme na starosti teda soudy a zákony a tak podobně, ale to je samozřejmě ten problém, že my se jmenujeme nešťastně, protože no, se jmenujeme tím nedosažitelným cílem. No a jaký návrh byste měl na ten název? No tak já bych spíš to chtěl přirovnat k tomu, kdyby se třeba místo ministerstva hospodářství, kde jsme měli ministerstvo hojnosti, tak by potom všechny tam psali... Ministerstvo zdravotnictví, ministerstvo nesmrtelnosti. Tak, a lidi by tam psali, že nejsou nesmrtelní. Ať že zase ministr, někdo umřel v okresu. Ať tím ten ministr už něco udělá a to se mi trochu děje, že lidem se stane nespravedlnost a oni mi píšou, ať s tím něco udělám. My jsme spíš ministerstvo pro snižování nespravedlnosti, než ministerstvo spravedlnosti. No ale i ty soudy, že jo, tak to je nezávislá moc, že jo, soudní, takže tam vy nemůžete, protože vy jste politik a ministerstvo je jaksi vládní instituce, tak vy do toho nemůžete zase a soudcům do něčeho mluvit. Ne, my se jim staráme o to, aby se jim dobře soudilo. Jakože jim objednáte stolky. Lampičky. Okna umejeme. Okna. To je smutný úděl teda jako. Tak pokud se dobře soudí, tak je to hezký úděl. Jo. No ale pak máte teda jaksi na starosti zákony, tak i vy sám máte, vy máte tu bílou knihu, nebo jak se to jmenuje, že jo? To je taková nějaká oblíbená brožura vaše? To je taková oblíbená brožura, ale ta by měla být tady spíš o tom, o těch soudech, o tom, aby se jim dobře soudilo. A vám se nelíbil ten občanský zákoník novej, co připravil váš předchůdce pan Pospíšil, který tenkrát říkal, že to je nejlepší, co můžeme mít, a pak vždycky přijde nový ministr a řekne, že to je úplnej hnůj. Tak já jsem to říkal ještě dávno předtím, než jsem byl ministr. A co se vám tam nezdálo? Jako? No, ono nás to vrací podle mě někam na začátek 19. A to vždycky století. Někdo udělá nový zákon a ten další řekne, že nás to vrací o 100 let. No jo, no. To tak a já je. Se v tom nevyznám. Čili já nevím, a čím nás to vrací? No, tak třeba se tam velice složitě řeší, co se stane, když přijde povodeň a odnese kus pozemku vašeho a k sousedovi a to jsou věci, které se nedějí příliš často přece jenom a vím, že třeba když bratrovi takhle na jeho zahradu voda přinesla chatu, tak nebylo... Ona mu přinesla chatu? No, to bylo někdy v roce tom 2002. A to jste šťastná rodina. No a právě...
vybavuji si, která i bez jakéhokoliv zákona prostě přijel pána chatu si zase odstěhoval. To nevím, jestli bych byl tak jako... Protože já bych řekl... My jsme celkem takhle, jak si přejeme jiným lidem, my nejsme sobci. Takže... No tak, ona nebyla vaše, ale že bych jako mu řekl, že mi to poškodilo pozemek a tak dále, možná bych chtěl nějakou reciproční náhradu za to období, kdy si u mě uschoval chatu, že jo? My tady máme nějaký fotky, to bychom si asi měli ukázat, protože to myslím, ne, že by byly špatný, ale tak trošku vás to charakterizuje. Jako ministra spravedlnosti zvláštního ražení, to jste na cestě do práce zřejmě. To je zajímavé, že vězíte v kabátě na tom kole. No, proto tak jinak by mě bylo zima, že jo? Jo. A to je starší kolo nebo nový jako starý? Já jsem ho dostal před pár lety, takže já vlastně přesně nevím, ale starší kolo. Starší kolo. A do toho se koukal, vy rád prý cvičíte jogu? Taky to dělám, no. Tady, no. Tady necvičím zrovna. Tuška nebo cigareta tady to? To je cigareta. No. To je cigareta. Kurva, dneska zrovna schvalovali zákon o kouření. No, já jsem se tam stavoval, no. Jo, ale... No tohle je ta yoga, že jo? Prosím vás... No, já jsem se někde dočet, že vy jste si cvičil jogu v kanceláři a udělal jste si zranění nějaký. No, to jsem si utrhl vás. Já mám možná tady fotku toho cviku, při kterým se vám to stalo. Takzvaně ministr pase hříbata. No, ale neděste se těch stehen, ty jsme si půjčili jinde, ale... Já jsem koukal, že jsou holí. No, ale vy jste si cvičil takhle v kanceláři a tam jste si nějak utrhl vazy, nebo ano, co? Ano, ano. A jako, vy jste doma byl v kanceláři a najednou začne tyhle ty... A dáte tomu prostě nějaký čas, jak... Hodinu a půl. Ale musím říct, že už dlouho se mi to nepovedlo. Počkejte, to musíte zamknout, aby tam někdo nevlez, ne? Ach, no to tak si, ano, se vypne, je to vhodnější. Jo. Mobil vypnout taky. No to nedělám. Ale neberete ho, ale... jste uprostřed, že jo. No a nikdo tam nesmí tu dobu? No tak on by směl, ale nedoporučuju. Ne, to je stejně zbytečný. To, ale ano. Taky vás by to vyhodilo, čili musel byste dát další hodinu potom zase. Kdybyste se do toho dostal. A to je zajímavý, čili vy si to dáte třeba místo oběda? Místo, anebo třeba večer, já nevím, tak v 5, 6 a pak ještě zase tam nějakou chvilku pracuju, no. Tak. Čili vy si dáte, jako v 5, 6 si dáte hodinku jogy a pak zase chvíli vydržíte. Aha, čili vy si to dáváte opakovaně? Jak často teda máte tu jogu? No ne, no tak teď právě bohužel... Teď se k ní dostanu hrozně málo. No a doma? Doma všude, jo. Teď se k ní dostanu tak jednou za týden a jsem rád v průměru. Ale správně bych měl cvičit každý den, byly doby, kdy jsem cvičil každý den. Máte něco, co byste označil za to nejlepší za tím, co jste udělali, z toho, co jste udělali? Jestli jste teda něco udělali, já o tom nemám se. Tak zlevnili jsme lidem dluhy. Jo, tohle to jsou ty exekuce a insolvenční mafie a tak dále. To vím, že jste v tom měli nějakou iniciativu. A jak jste jim zlevnili dluhy? No, snížili jsme advokátní tarif, to znamená to, co si přidáží, co soud přidazí k tomu dluhu jako náklady advokáta. A to jsme snížili teda poměrně výrazně, takže prostě už to dnes není tak, že dlužíte 500 a zaplatíte 20 tisíc. No, to bylo, no. To bylo, to tak, mě moc štvalo. Tak to už teď není. To už teď není. A co vás dalšího tak štve, že bychom se mohli těšit, že byste to zlepšili? No, věci, které mě štvou, je poměrně hodně. Teď mě třeba štvou lidi, kteří jsou v dluhové pasti, to znamená... Čili ta, co je dluhová past? Dluhová past je situace, kdy ten člověk už vlastně si nedokáže vydělat ani na to, o co mu narůstá ten dluh. Nebo ty úroky, jo. Takže je bez perspektivy, bez šance to někdy splatit a to si myslím, že je prostě teda proti lidskosti, aby někdo byl takhle odsouzen na doživotí a části z nich umíme pomoct oddlužením, ale myslím si, že je potřeba nějakým způsobem dokázat pomoct i těm zbývajícím.
Tak na no ale jak se jim dá pomoct, že teda ty úroky jim neporostou tak rychle? To oddlužení, to znamená, teď budeš nějakou dobu splácet ze všech sil, ano, a výměnou za to ti potom umažeme ten zbytek. To je ta cesta, ale my to potřebujeme rozšířit tak, aby na to dosáhli ti lidé, kteří na to dnes nedosáhnou. Co byste tak jako teda chtěl dělat vy, když byste si mohl úplně svobodně vybrat po tom, co tady jako ministr dosloužíte? No tak já jsem teďka nejvíc přemýšlel o tom, že bych, pokud to ještě teda existuje, takže bych odjel někam do Jižní Ameriky a tam si pořídil malý letadlo a s tím vozil turisty. To by jo, vy lítáte prý s malým letadlem, no. Jo? A co se vám to jako stalo? No, vás to jako baví? To mě baví teda, no. Jo. To. A s čím lítáte? No teď mám letadlo, které se jmenuje Metasokol, to se u nás vyrábilo na konci 50. let. Já mi to vždycky vidím, tak obdivuju, že to vzlítne vůbec. Já taky, ale jsem rád, že jo teda. A pak jsem taky rád, že to přistane. Že to přistane. A kam vy si tak jako lítáte? Tak různě, to s tím můžete lítat po celé Evropě. Jo. Je hezky. Máte na to papíry? Jo. Jo, abyste si nelítal jen tak jako... Ne, mám na to papíry. Že jste jako ministr, že můžete všechno. No ne, a kdyby třeba Bratislava, to je zahraničí, to by taky s váma šlo? No jasně. Tam jo. Jsem letěl třeba, měli jsme tam nějakou V4, tak jsem letěl. Jako Vyšehradskou 4. Jste mohl vzít celou 4 do toho Sokola. My bychom vám řekli, kam s nima letět. A nejdál jste byl kde? Nejdál jsem s tím byl v Lucemburku. Jo, zase nějaká V4 tam byla. Tam byla rada ministrů. Tam byla rada ministrů. A to je od vás hezký, že tam také přilítnete na zasedání. Vědí to oni? Vědí. Jo. No. Takže na vás trošku kouká jako? No oni mě potom vezli k tomu letadlu a furt ho nemohli najít, protože hledali nějaký vládní speciál a já jsem tam nějakou cesnou. Oni mysleli, říkal, že... to je tamhle. Jo. Oni mysleli, že tam začíná muzeum. A to byla vaše. A to je vaše letadlo, vy jste si ho pořídil? Ten Metasokol je můj, no. A co vás baví víc, vzlítnutí nebo přistání? Přistání, tak vzlítnutí, no. To je nuda. To přidáte plyn, ono to... Já vím, no. Já byl na trenažéru, víte. Ale na 747. Já jako s mouchama nelítám. Robert Pelikán!